Překomeru klubové televize máme útočníka motoru Jana Ordoše. Honzo, bod navíc jste ztratili v prodloužení. Jak byste viděl celý zápas? Tak v první třetině měli jsme nástup dobrý, pak jsme trošku polevili. Naštěstí na konci první třetiny jsme dali dost důležitý gól, ale co rozhodlo víceméně celý zápas, byl začátek a nástup vlastně do druhé třetiny. Řekli jsme si, že si to musíme pohlídat, ale bohužel jsme dostali tři góly vlastně v krátké doby. Pak jsme se vrátili do toho zápasu klobouk dolů za třetí třetinu, jsme to odmakali a bohužel to v tom prodloužení nevyšlo. Poprvé v kariéře jste hrál proti svým, proti Liberci. Byl to zvláštní pocit pro vás? Jo, tak určitě byl. Tak v té organizaci jsem strávil snad z mládeží asi 11 let, takže znám tam úplně všechny vlastně. Říkám, nějaká lehká nervoze to tam byla, ale zdravá, ale pak už v tom zápase vlastně to ze mě spadlo. Co se týče toho zápasu v 53. minutě, jste se tam ocit v bezprostřední příležitosti, ale byl jste foulován. Vy už jste chtěl zakončovat do backendu? Chtěl jsem zakončovat do backendu, možná jsem to mohl zrychlit, anebo ne, když to byla přesilovka a pak to byl gol, takže těch šancí jsem tam měl docela dost dneska, tak snad to proměním neděli v Litvínově. Za vás vlastně skóruje skoro v každém zápase Adam Kubík. Jak vám pomůže týmu, že má takového střelce, který v podstatě každý zápas skóruje? Jo, tak má výbornou střelu, takže když mu to tam padá, tak jen tak dále. Já jsem rád a doufám, že mu to vydrží nadále. Jste v rámci České ligy poprvé změnil angažmá. Jak se vám líbí na jihu Čech? Jo, líbí se mi tady moc. Kluci jsou tady, kluci mě přijali skvěle, takže já jsem tady spokojený. Se svou rolí v týmu? Taky spokojený. Děkuji, hezky.